Ahoj děti, na straně 39 pojďme pokračovat ve druhém cvičení. Otvírám a vidím, že je to slovní úloha. Ty vy zvládáte, tak prosím přerušte video, vyřešte samostatně a potom porovnáme svá řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Jak jste postupovali? Nejdříve jste četli. Zadání. Přečti Graficky znázorní a úlohu vyřeš. Potom jste přečetli zadání slovní úlohy. Ze 44 žáků prvního ročníku čtyři žáci nevěděli, že za telefonování a SMS zprávy musí jejich rodiče platit. Ostatní to věděli. Kolik žáků bylo informováno správně? Je zde otázka. Vzali jste si pravítko, otázku jste potrhli. Výborně. A dali jste se do řešení. No, že někdo neví, že se musí za používání telefonu platit? No, byli to prvňáci, žáci prvního ročníku. Tak, tam by se to možná ještě dalo. Ale vy už to víte. Tak, celkem celkem, celkem. Tady 44 žáků, 44, 4 žáci jo, nevěděli. Tak a kolik vědělo? Znázornit máme 44 desítky, druhá, třetí, čtvrtá a abychom si to nespletli s jednotkami, které nám trošku pověrostly, tak tam napíšeme 10 a 44 Jeden, dva, tři, čtyři jednotky. Nevěděli, ostatní věděli, tak. Nevěděl, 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 nevěděl. Už to je jasné, kolik vědělo, kolik žáků bylo informováno správně, takže výpočet 44 minus 4 rovná se 40. Tak, a teď odpověď. Nejdřív otázka, kolik žáků bylo informováno správně. Správně bylo informováno 40 žáků. Tak jdeme na to. Velké písmeno na začátku je ty. Správně s ráv. Správně. Správně. Tak nahoře, jenom tady potom modré, jo. Bylo, jo, tam je tvrdé i, bylo. Bylo, informováno, pane jo. In, f, for, mo, va. No, a ještě jednou tady chybí tečka informováno 40 žáků. Ž? Žáků. Žáků. A na konci tečka. Tak to mi dalo trošku delší čas. Zkontrolujeme. 444, příklad máme stejně, znázornění, no tohle vypadá lépe, no mají to líp nakreslený, já jsem to bral od ruky. Správně informováno bylo 40 žáků. Tak, teď už záleží, jak se to napsali vy. Mně se to víc líbí takhle srovnané. Správně bylo informováno 40 žáků. Výborně, tak a slovní úloha je za náma. Byli jste úspěšní, že jo?